Dobrý den, já jsem Martina Štikarovská a vítám vás u dalšího videa na téma včelka. V minulém videu jste viděli, jak se zaregistrovat do této úžasné aplikace a tentokrát si ukážeme, jak přidat čtenáře a nastavit cvičení u konkrétního žáka. Po přihlášení do vašeho učitelského účtu se vám zobrazí takováto obrazovka, a vidíte tady velké tlačítko Přidat čtenáře. Takže my teď přejdeme na stránky www.včelka.cz a tam si to ukážeme. Stisknu Přidat čtenáře. A to je velice jednoduché. Stačí vyplnit jenom jméno a vybrat si nějaký obrázek, který bude žáka charakterizovat. V tomto kroku v podstatě vyplním jenom e-maily dohledu, to znamená rodičů. Můžu tam dopsat i dohled speciálního pedagoga, psychologa, pedagogicko-psychologické poradny a třeba i asistenta. Můžu tam doplnit všechny ty lidi, kteří budou mít přístup ke konkrétním cvičením daného žáka. Pojďme se podívat dál. Já tento krok přeskočím a dohled budu moci doplnit i později. Teď už se podíváme na nastavení cvičení. Budeme pokračovat opět na stránkách www.včelka.cz a máme dvě možnosti. Buď budeme vybírat cvičení automaticky, to znamená, že ho za nás vybere ta aplikace, a nebo ho zadáme žákovi ručně, to znamená, že veškeré seznamy cvičení si musíme projít a konkrétní úkoly dětem vybrat sami. Takže když se podíváme na tu první možnost, automatický výběr, tak tady se vlastně vyplňuje jakási úroveň čtenářských dovedností žáka. To stačí, a ta aplikace už zásobuje pravidelně žáka s danými úkoly, doplňuje je po splnění těch úkolů. A ta druhá možnost, vybrat cvičení ručně, ta je mnohem zajímavější. Nyní se nám objevily ještě možnosti vyměnit všechna cvičení, takže tady se vlastně můžeme k tomu ještě vrátit, k tomu automatickému generování. Ale já doporučuji dát si pokročilé nastavení v těch úpravách cvičení, protože tady právě můžeme konkrétní cvičení přidávat. A to tak, že se přesuneme do tohoto místa vlevo, to znamená, že v pravém sloupečku, kde máme náhled do sekce technika čtení, to jsou ta modrá cvičení, tak můžeme jednotlivé úkoly levým tlačítkem myši přetáhnout právě do toho levého sloupečku, kde se bude vytvářet seznam aktivit pro daného žáka. Vidíte, že se nám otvírá už i editace, to znamená nějaké nastavení konkrétních úkolů. Můžu vybrat, jaká písmena ten žák už umí přečíst, z čeho se mají slova generovat, jak se budou zobrazovat, kolik úkolů v tom daném jednom cvičení bude a tak dále a tak dále. Pokud byste chtěli zobrazit záložku, i tady je možné to nastavit. To nastavení si dám uložit. A můžu přidávat i z dalších sekcí, jako je například fonologie, hry, ale tento náhled není celý. Vidíte, že tady máte ještě skrytá další cvičení, takže projděte si ta cvičení všechna, jich tam přes 160. Vyberte si ta, která pro žáky chcete do seznamu, a nastavte si podrobnější nastavení u každého cvičení, všechno uložte a potom to můžete sdílet s žáky. Dám si nakonec uložit záznam aktuálního seznamu cvičení.
Pokud bych se chtěla vrátit k předchozímu nastavení seznamu, tak můžu využít i historii seznamu cvičení. Tentokrát je to ode mě vše a já se těším zase příště u dalšího videa na slyšenou.